Je poslední. Raz. Dva. Super. Dobrý. Ještě dvě, hop, výborná, pojď stávej, hop, nešetří, dobře, hop, a už hodně, dobře, pojď, výborná, pojď, dynamičný, hop, výborně, pojď poslední, pojď, dobře, nevadí, hop, výborná, pojď, dobře, pojď. Hop. Pojď. Pojď, ano. Tak. A stáváš takhle, Ciro. Jo, teďka zpátky. Hele, jo. Šup. Jo, vidíš to? Hop. Jo. A ne. Stůl. Jedna, dvě, tři. Jo, takhle. Jo. Z jednoho toho kolena sem. To musíš tak. Tak, čtvrtou, jo. Naplno, pojď. A jdeme. Hop, pojď. Výborná, pojď u kroky. Na prsty, pojď. Na míč. Pojď z jednou, z dvou stáváš, půj tam. Otevřený nás, jo? Jo, tady to jde hezky. Jo, z této strany. No! Vidíš to teďka? Hop, pojď! Hop! Dobrý! Dobrý!